Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. No, teď možná už prvního vlastně. No a jsme tu u mapy Spellbound Case. Tam vidím Endermana. Mám to na easy, takže dobrý. Určitě znáte super hosté mapy, kde musíte prostě vyplnit ten Victory Monument, takže si přečteme. Takže welcome to super hosté map Spellbound Caves by Wedge, nevím. Rules. Najdi a vyplni Victory Monument. Nikdy nehraj na peaceful, nejméně na easy. Myslím, že neopouštěj mapu. Musíš najít vlny v českách. Nesmíš vzít od ovce nebo vytvořit z pavouka. To nevím, co to je, survival, že mám být survival nebo tak něco. No, tak, ne, stačit. Ano, kalhoty, jasně. Teď by za chvilku měla začínat dost. A tam by měly být věci. A tentokrát tentokrát musím hned vzít to dřevo. Tady je dřevíčko, jsem ho zahlédl. Půjdeme najít hned Victory Monument. Nebudu to skrývat, já vím, kde je. Protože už jsem na tu mapu koukal, ale vlny nevím přesně, kde jsou, ale bude to i tak těžké. Bude to i tak těžký, no. Tak, si krafťák. Krafťák. A uděláme si takhle, krum. A jedem. Bereme všechno. Bereme hodně cobblestone, protože si musíme hned udělat domek. Myslím, že by to stačilo. Cash 44, no. Nevím, ale beru. Uvidím, jak jsem se díval, že za chvilkou začíná noc, takže rychle domek. Ať nám to nevezou žádní cikáni. Ježíš, ne! Já jsem si zničil tu cedulku. Knockback, no stejně ho nepoužívám, takže to je jedno. Ale i tak. Je to špatný. Když je to divné si ze dřeva dělat tohleto, tak ale musím si udělat, protože jako se nebudu nějak divně zabednědovat. Takže ještě si vezmu nějaký kobl. Si můžu udělat ještě nějaký nástroj jako meč. A po noci, která začne, myslím, že můžeme jít do prvního dungeonu, který je tamhle. Který bude těžký. To upozorňuji hned na začátek. Já ještě si vezmu tam tu česku, co tam je. Z které jsem si vzal předtím ty věci. Takže rychle pro ní. Možná bych si mohl přetáhnout i domů ty kalhoty. Když jako ne, že bych je potřeboval, ale jako mám zkušenost, že mi tam vybuchl creeper a měl jsem po kalhotách. A ty kalhoty se docela dobře využívají. Dobrý, máme. Jdem mnou. Dáme tam česko, dáme tam všechny kalhotky. Šíš. Dobře. Tady bydlím já, boss. Rušit.
Dobře. Ne, tam ne. Tam ne, tam ne, tam ne. Chtěl jsem to tady. Takhle, takhle. Tady, když si dám náhradní, kdybych se počůral, nebo posral. Rovnou si tvořím kamenný meč. Šup. Jsem. No, takže jsme připraveni na krutou noc. Promiňte. No, tak nevím, co budeme dělat teda.